Se dneska nedařilo a určitě se jim bude dařit příště, si po skončení slavnostního nástupu přijdou pro cenu, které se tak nepěkně říká cena útěchy. Ano. Ale určitě se vám bude líbit. Děkuju vám, kluci, že jste přišli a pan Bušík ještě vám něco řekne. Prosím vás, napište si to do těch záznamů Morava 13. Ti, co chytli Mírovýho kapra, tak ho tam napište. Já to potom na konci roku musím za vás dopisovat. A buďte tak hodně. Teďka bych chtěl za vás za všechny poděkovat tady předsedovi a celému výboru za to, že nám umožnili do chodných rybníčků chytat ryby, že věřte tomu, i ty dary, co jsme dostali, to je zásluhou toho výboru. A ještě jednou za vás děkuju, protože opravdu udělají pro vás hodně. Jinak Kvasici 3. října, základní škola ve Kvasici. Na tleskáme. Teď tam ho chodte a vám to budu dávat. Tak, šup. Kdo nemáte ceny, běžte si. Radši běžte, postavíte. Ano? Thank you.